Ahoj. Chceš se naučit, jak hubnout, jak upravovat svůj plán stravy a pohybu tak, aby si hubnutí udržel či udržela? A jak vlastně já pracuji s těmi klienty a jak toho můžeš využít pro sebe na vlastní pěst, když zrovna nechceš nebo nemůžeš mít kouče? Koukni na můj videokurs. Níže ti dám odkaz a uvidíš, že nebudeš litovat. Videokurzu se prodaly velká spousta a nikdo zatím nechtěl vrátit peníze. Pokud se ti nebude líbit, napiš mi, vrátím ti prachy. Ovšem, vyzkoušej, co tam říkám a co tam učím v praxi. Zaručuju ti, že toho nebudeš litovat a naučíš se stravovací gramotnost, neboli jak fungovat tak jako s penězi, tak i s kaloriemi, neboli s hodnotou energie v jídle. Když se tohle to naučíš, budeš mít velkou svobodu ve svém životě a naučíš se kontrolovat to, co se děje s tvou postavou, což většina lidí neumí. Be effective.